Vyhladovělý a zanedbaný si takhle vydělával několik dní. Jak zjistil kolega Michal Wolf, malý žebrák žije ve strašných podmínkách. Jeho matka je nesvéprávná a otec bez práce. Otevírání aut krumpáčem, znásilňování žen, napadání policistů. To všechno mají mít na svědomí cizinci z ubytoven v Plzni. Dnes v nich policisté provedli razii. Kvůli silným mrazům v posledních dnech promrzá půda až metr hluboko. Extrémní počasí tak komplikuje práci i hrobníkům, kteří teď potřebují zbíječky. Na sociálních sítích se někdo chovat umí a někdo naopak ne. A do té druhé skupiny patří dokonce i někteří naši politici. Až uvidíte, čím jsou schopni se na Facebooku v posledních dnech prezentovat, nebudete se stačit divit. I když se dneska výrazně oteplilo, zima rozhodně nekončí. Naopak, jak zjistil kolega Adam Novotný, ženou se na nás mrazy. I když je nezaměstnanost v Česku na historickém minimu, některým lidem se práci najít nedaří. A často zatím může být třeba i špatně napsaný životopis. Ostatně až uvidíte, co jsou do něj někteří schopni napsat. Jsou věci, které žádný rodič nikdy nechce slyšet, jako třeba to, že jeho dítěti zbývá pár měsíců života. Někdo se zdrcující zprávy pochopitelně zhroutí. Rodiče 9leté dívky se ale rozhodli, že ještě splní dceři všechna tajná přání. Toužíte po novém svěžím účesu, hledáte inspiraci a přemýšlíte,